Takže ahoj všem, máme tady konečně po dlouhé době nějakou pořádnou motorku. Je to M72 z roku 52. Je to pro mého dobrého kamaráda do Polska, do Edmunta. Dělal jsem mu skoro rok ve volných časech, jak byly nějaké volný čas, tak jsem na tom dělal. Motorka vlastně prošla kompletní renovaci. No, takže tady byla největší katastrofa. Největší katastrofa byla lodička a ramsidy a torska na tím ramusidy. To tam bylo v dezolátním stavu. Nebo řeknu to jinak. Protože to má torsku, jo, tady zevnitř, to má vlastně listové pera, tak tohle je asi nejpohodlnější sajda, která existuje na ruské motorce. Je to vlastně dvakrát odpružené, jak to zadní kolo odpružené, tak i ta lodička. A jízda s tou lodičkou je totální bomba, jako jo, opravdu pohodlné královské svezení v té lodičce. Jo, ale bohužel no, původní rám, co tam byl, ten byl v hrozném stavu. Ten prostě, já jsem říkal, seženeme druhý rám. Tímto děkuju Alexovi z Ale Motor, že mi dal za dobré peníze rám z předav. Jo, protože ten jeho původní, co tady byl, to opravdu ne. Jo, ten někde ležel 30 let v kopčivách a rámce vlastně jsem nějak udělal, plus dovnitř vlastně je tam ta torska, jo, tam je různé takové věci, prostě uložení bronzové a tisící hrány a je to dost náročné na renovaci, na mechanické věci, ale jak se to udělá, tak to je bomba, jo. Blatník sajdy vlastně, ten je daný nový, replikový, že ten původní to taky, to se vůbec, to bylo totál. No a lodička. Lodička, půjdu ze strany svítí. Lodička původní byla dvakrát vyvařovaná na ruský způsob, takže totálně zprasaná a dovařená, to úplně hruza. Takže jsem říkal, to prostě ne. Tak se mi podařilo sehnat z Dněpra lodičku. Tohle je z Dněpra lodička, ale je celá předělána na M-kovou uralovskou, jo. Vlastně ohledně toho zamykání tady, jo, všechno, tohle jsem vlastně všechno tam musel dodělat, tady jsem musel vyřezat tu díru, jo, víko jsem použil z té staré sajdy, jo, tohle to se všechno renovoval, prostě, jo. Tam ty uchycení různé, to všechno se musel dodělávat, ale jde to, no, všechno jde, když se chce, jo, tady akorát vidíte, mám držáky na pasy pro vnučku, má 7 roku, tak kvůli bezpečnosti jsem dal pasy, takže jsem vlastně sehnal tu lodičku z Dněpra, celá se přidělala, dala se do takového stavu, jo. Jo. Tady jako, když ty lodičky vypadají, jsou stejné, ale nejsou stejné prostě, jo. Tady ty uchyty, prostě, Ural to má trošku někde jinde ty vlízky, takže to je posunuté jakby na jednu stranu, prostě, jo. A bohužel prostě nedá se nic dělat, jo. Je to, pasuje to všechno. Rám jasně srovnat, kivku srovnat, všechno tam udělat, prostě to pasuje. Teďko ta motorka jede perfektně, jede rovně, prostě netáhá to nikde. Ano, klasika, zabrzdím, kopne mě to doleva, přidám plyn, kopne mě to doprava, klasika, nic prostě no. Ale jinak, když jedu na takový, jenom lechtám ten plyn,
tak to jede krásně. Rovně to jede, nic, žádný problém, neškube to, jo. To je všechno tím, že ty rámy jsou srovnané, všechno je uděláno tak má být, přední vidle udělána, všechno prostě. Takže klasika, všechny rávky nové, ty co tam byly, dozlatní stáh, musel se koupit jeden buben, jo, respektive dozadu se dával ten nový buben, další bubny, ten lepší se dal dopředu, zbytek prostě ty horší tam, jo. Blatník jsem taky vlastně vyráběl, jo. Tohle ty krytky vlastně je z repliky, jo, ale která je super ta replika, jo, nové špice, dráty, motor, vyfuky, jo, blatník je zadní původní, to se mi podařilo zachránit, i když jsem nadával jak špaček, že jsem se měl na to víte co, a měl jsem dát lísek, vyrobit si ho sám, ale je to udělané, no. Differák, ten byl hodně zničený, ten obal, to tu všechno prostě v dezolátním stavu, podařilo se to opravit, jo. Jo, to samé ten druhý kluzák, který se podařilo opravit, všechno OK. Listové pera, to bylo tak unavené, že to bylo skoro rovné, tak jsme tam dali z Fiata z Malucha nebo z 125 listové pera, které se akorát užili trochu o 5 mm, jo, takže tam jsou myslím 2 nebo 3, tam jsou na každé straně dané nové listy, jo, a je to, a pasuje to všechno. Ty původní, tam z míry nějaký 4-5 mm, co mělo tložku, to mělo 2,5, byly prostě žiletky. No. Co dál? Tady jsem mu dal apotečku, ještě tam se musí dát znak udělat, červený kříž. Tady má takovou skřínku, jsem mu dal. No, blablabla. No, motorka už má najete 300 km, jo, více jak 300, jo, hlavně s tím kolega jezdí, já jak si to nedávám. A ano, jede to pěkně, trošku tam rozhodové kola šelestí, ale to jenom proto, že to je skoro bez vůle ty kola, no a to je problém. Jo. A to je problém, no tam fakt musí být na těch rozhodových kolech, musí být nějaká vůle přiznána. Jak to je bez vůle, jak to je na přesno, tak prostě ta ruská výroba na ukrajinská, prostě kdy ty zuby do sebe, ty moduly těch zubů do sebe nepasují, tak to prostě. Ale je to čím dál lepší, prostě co 100 km je to lepší, jo. Takže bych neviděl žádný problém. Jediné, co tam bude fatal error, tak přední vidle, jo. To jsem dával na Facebook, jo. Tady normálně začal mi kolem kola téct olej jsem viděl, jo, olej jsem viděl, tak jsem to hledal, prostě kde mi utíká olej, jo. I s brýlemi jsem nic neviděl, až jsem si vzal lupu, tak jsem zjistil, že tady v tom stvaru zevnitř byla mikroprasklinka dlouhá tak 2-3 cm, ale opravdu mikroprasklinka pod lupu, kterou jsem až viděl, a tam se takové maličké kapičky oleje dělali a kypalo to. Takže teoreticky, kdybych to nezjistil a nekypal ten olej z tého a to se urvalo celé, jo, tak ani nechci myslet, co by se mohlo stát. Prostě by se to urvalo a někdo by byl asi mimo život. No. Takže to se vyřešilo. Znovu říkám, motorka jde krásně, všechno, jo, nevidím tam žádný problém. Jo. Nádrž je jako vždy violeta, ale už ten silikon kaučík nebudu používat, protože o to kremrotu, protože v tom benzínu, co jsou ty přísady, už leptají i ten silikon kaučuk a uvolňuje se ten nádrží. Takže tohle je silikon kaučukem, ale potom jsem ještě vzal a vevnitř jsem to vylel celé průhlednou pryskyřici, jo. Takže dvojitá práce, no ale ta pryskyřice to už je
na 100%. Jo. Takže. No říkám, ty motory prostě všecko šrot, převodovky, diferáky šrot, jo, takže to je klasika, to je prostě pořád kolečka, jo. Nějaké peníze to stálo a i to vždycky bude stát nějaké peníze, jo. Tady vlastně teďkom v těch horkách, jo, doporučuji jezdit bez toho krytu zapalování, jo, to se krásně chladí, prostě ta motorka vlastně neudělala žádný problém ohledně přehřátí, ohledně něčeho, že se to přidíralo nebo něco, protože se mi podařilo během 50 km chytit barvu svíčky, která byla vlastně má být tmavě šedá až černá, lepší je černá v těch horkách, jo. Plus jezdím s odkrytým zapalováním a žádný problém, jo. Ten, kdo má problém, že se mu to prostě zastaví po 3 kilometrech a tak dále, tak má problém, špatně si rezne karburátory a blablabla. To je většině prostě příběh těch ruských motorek prostě. Jo. Takže motorečka pojede na sraz ještě na Slovensko, tam s ní pojezdím nějaké kilometry. A ty máš všechny zvu 4. srpna, augusta, Liptovský Hradok, sraz všech těchto motorek, takže se tam přijďte podívat a já tam budu určitě, pokud neumřu. No a říkám, tam s tím jedu taky nějaké kilometry, ještě mu vyměním olej, to už tam bude těch 500, vyměním všechny oleje, no a předám to kolegovi, ať si může užívat ještě zbytek prázdnin na teplého počasí. Nevím, no. Říkám, já nevím, co tam tomu říct, prostě to je pořád kolečka, jo. Hlavně to je Emča. Emča to je úplně jináčí liga, než ty Kačka, ty Dněpry a tohle. OK, teďkom tam mám nějaké Kačko, jo, tam se čeká na dynamo, tam je problém s dynamem. A další motorky budou, jo, a tak dále. Takže odebírejte můj kanál a těším se na vás. Ahoj.